Ty jsi nedokázala získat mě, že jsi se rozhodla, že budeš na holky. A jako hodně lesba vypadá jako ty. Mám takový dar. Ty jsi si ji dala za cíl. <laughs> Tohle je fakt tajná informace. <laughs> ty jsi jich měla tolik ženských, jo? Je, lesba roku roku Bára a to prostě na té poličce. Je, to jedno, co se o mě ví. Proč prostě by se šel randit s nějakýma lesbama nebo s kýmkoliv jiným? proto? Můžu zlomit každou. <laughs> proto jsem ani Lucku nebalila, že? Jakým nápadem se tady bají? asi ne. Já jsem neměla jako jedinou šanci s Veronikou nezačít si. <laughs> Když se líbají dvě holky, tak yeah. se mi to taky líbí. Jo, mě taky. Sponzorem dnešního dílu Easycastu je Velo. Velo iSchool. Ahoj, je tady další Easycast. Dneska je to trochu netradiční díl, protože poprvé za existenci Easycastu jsem si pozval jako hosta svoji fanenku. Bára Mlenková. Bývalá fanenka. Bývalá už, jo. Tanečníka a ty No jo, no. Nejlepšího tanečníka hradeckýho. Jo, jo. A já jsem doufal, že to přetrvalo a už je to teda... Není. minulost. No. jako no. fandím ti. Skutečnost je teda taková, že Barče tou dobou, ona měla vždycky takový drzej v obličeji, takový vyzývavý, řekl bych. A Bára mi nedávno řekla, že jsem se jí líbil. Ty jste zjistila až nedávno? No já tak... Tak řekni, jak to celý začalo. No, tak řekla jsem ti to asi, když jsme se potkali po těch letech pod nejmenovanou značkou, že, pro kterou oba dva A děláme. Která sponzoruje tento díl, takže Aha, to Aha, takže říct. to bylo. Ahoj, zdravím všechny. <laughs> no a... No, tak co mám říct, že jsem byla do tebe zamilovaná, jako. Jo, to se poslouchá dobře. No, bylo mi 12 a ještě jsem nic nevěděla o lásce o ničem takovým. A to bylo 15 a... Hmm. A, a protože se to nepotkalo, tak z toho důvodu si šlo Ne, se to potkalo, potkalo, ty si přišel a řekl si, hele holčičko, až ti bude jednou 15, tak přejď. No. Jo. Jenže jo. já už jsem do té doby prostě potkala někoho jiného a bylo mě to se... jiný pohlaví. Takže. Mně se vyslíbí ta verze, že když si nedokázala získat mě, že se rozhodla, že budeš na holky. Je takhle. Mohl mm. -hmm. to takhle říkat? Mm -hmm. Klidně. Klidně. Super. <laughs> Každopádně Bára Mlenková, musíte nám dneska odpustit na rozhovor. My se s Bárou za prvý známe, za druhý jsme takový cynický, uřvaný a uh, extroverti. <laughs> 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 Hele, a ty jsi spořídila psa teďka jako náplast na vztahy? Um, ty jo, nějak, jako já jsem tohohle psa chtěla asi 15 let. Všichni rovně sledují, tak vědějí, že minimálně dvakrát denně <laughs> prostě tam byl nějaký obrázek nějakého brabantíka. A mě... Je ti dobře? Oni mu rostou teďka zuby, tak je trošku nervózní. Klidně spí. No a vlastně mě si někdo řekl, myslím si, že to byla jedna z bejvalek, nevím teď konkrétně, že se tvářím jako ten pes, já jsem dřív byla hodně jako nasraná, nebo nasraná, já jsem byla v pohodě, ale tvářila jsem se jako, že jsem nasraná, že jo. Prostě takový to, že přijdeš a jdeš do baru a teď prostě, no a prostě. Jo, jo, Protože jdeš možná, do heteráckého baru a prostě tam čumějí frajeři, že jo, ještě k tomu nedej, nedej bože, prostě na hezkých holky, tak je opět. a pak <laughs> přijde nějaký kripl, ale jo, ne, co chceš, víš, takže mě pak říkali jsem, jak brabantík, no, a pak, tak jako, jde ke mně, ne? Jo, Jo. jste partiáci, je to, to je super. No, takže jsem ho chtěla dlouho a teď to nějak jako přišlo, no, tak jsem potom sedala dohromady s někým, kdo měl pejska a viděla jsem, jak to láska a jak jako, víš, jako, jak bych se taky chtěla takhle věnovat a vlastně jsem chtěla, aby byly ty pejskové dva spolu, aby tam ten pejsek nebyl sám, no, a vlastně ten pejsek to nějak rozbil. <laughs> jak to nevyšlo. No. A um, ta cesta, já teda nechci, aby to, aby to působilo, že to zlehčuju. Vy, co mě znáte, tak mě znáte a báře to nevadí. Když okay. kdy jsi teda zjistila, že jsi uh, lesbička? No ne, jaký to bylo? Jsem taková jednou ve Ale tak jsi to byla asi jak s tím pokrem, ty Hodně brzo, tak já jsem v 11. letech byla na, na, koncertě Tatu v Hradci Králové, na zimním stadionu. Nás nedogonět. Jo. Bylo to tam, dělo se to bylo to v říjnu, myslím. A tam se líbali. Na mě se rozbušilo srdce. Ještě jsem nevěděla proč, jo, ale rozbušilo se mi u toho srdce a prostě jsem začala brečet. A jako s tím, že už je nikdy neuvidím. Ale vůbec jsem nevěděla, jako o co go. No a pak okolo těch 13-14, když už máš takovou tu svoji partičku kámošek a, a se se jete, že jo. Centru, nejvící, jo. No a prostě to jsou pusinky a tohleto a milískuju tě a lavinkuju tě. Tak tam mi začalo docházet, že se mi to docela líbí. Takhle, když se líbají dvě holky, tak jo. se mi to taky líbí. Jo, mě taky. <laughs> že taková, takový zvláštní fenomén, jo, když se mě moje holka zeptá, jestli by mě vadilo... Ludská je Jo, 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 tá, jo, jo, jo se tak. K tu znám, no. A tak když se mě zeptá, jestli by mi vadilo, kdyby mě jako podvedla, mm -hmm. jako hypoteticky. A proč se tě ptala? Jako potom, jak jsme se potkali? Tenkrát, nebo radši, když tak... mám podcast, jak mě podvádí, mm -hmm. víš, takže jo, já tak nevím, má teďka zrovna mě podvádí. Aha, nevím, já musela kolem mě, jak Jo, kvůli nevím. to by asi taky, je to možný. Jo. Je teda pravda, že to téma přišlo chvilku. Přišlo, no, to jsi říkal hnedka? To nebude náhoda, mm -hmm. to nebude náhoda. No ale, že mě jako chlapa, mě by asi nevadilo, to ráda slyším. <tějí> to je hrozná kravina. No ne, ale <tějí> tě, prostě ráda. nevěra s holkou. Není nevěra pro tebe. Je pro mě taky. A já si říkám, já bych se na ní zlobil jenom. No tak to to jsi naštvala. Že jsem tam nebyl. Ale, ale, proč? Já jsem nez... <tějí> že se jsem kouknul nebo něco. S tím chlapem to je jasný, ten no go, že no nás chlal, stěhovačky a konec už se nikdy neuvidíme. <tějí> ale s tou holkou, i kdybych chtěl, já bych se asi, já bych se asi nedokázal. Jako tak vůbecně. kdyby šlo volíbání, tak proč by se zlobil, že jo? Jako hele, můžu ti říct, že kdyby šlo na nějaký směšný líbání a jsem s někým tady takovýhle, takovejhle stolec, co ty s Luckou, jo? což se mně nemůže stát asi, tak ať se taky líbá s kým chce. Protože bych věděla, že tam jako to, co máme mezi sebou, že se tam jde na party dá pusu, teda muselo by to být nějak, s někým zdravým, že jo? Tak bych jako kvůli tomu bych se taky nerozešla. Ale jde o to, že u těch holek už často potom to líbání nemusí být jenom kvůli líbání, jestli rozumíš. Zajímá mě to do vysvětlení. Tak nebude ti to vadit jenom do té doby, dokud se do té holky nezamiluje. Tak ti nekonkuruje a nežádlíš na podvod s holkou, jenže tam se může dost dobře stát, že lidi jako Lucka, který jsou otevřený, prostě vyrovnaný, tak na mě působí, tak klidně by nemusela řešit to, že se jí líbí holka a klidně by si mohla říct OK, se mi líbí, why not? A nebude říkat, já to je holka, teď já nejsem na holky, chápeš? ty jsi Žíž strašný šroubař, já už to úplně vidím, v čem to, tajemství, v čem to tajemství toho tvýho úspěchu spočívá. V čem? To bych, já, by mě to zajímalo totiž, to prokletí moje. Já když jsem byl mladší, tak já jsem se totiž dokázal prostě mastit na tom, <laughs> že byť jsem nebyl jako velký namakaný a upřímně, co si budem, a to je možná ten důvod, a Lucka se mi dozíka směje, já jsem prostě v 15 vypadal jako malá prostě tlustá lesbička. Jo? No proto se mi Proto... Bylo. Bylo. <laughs> Nic to. toho. Vždyť <tíž> tak vypadáš furt, ty Vždyť <tíž> vypadáš furt stejně, ty vole. <tíž> <tíž> ah, tohle bude těžká část. <tíž> ale tlustej nebyl. Malá lesbička jo, ale tlustej nebyl. No já jsem ještě normálně takovou tu... No tunílek nějaký No, no neměl ne, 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 prachu na s diamantem fakeovým, hmm. jako David Beckham. Mělo mě to na tobě už dojít tenkrát, že jsem lesba. Jsi... Jo. <tíž> Takhle tak hodně vypadá, jako hodně lesba vypadá jako ty. Ale to byl tak, že chtějí být jako hezký asi. A stylový, rozumíš? A cítí se jako kluci. Chápuš? Já teď vůbec nevím, jestli, Byla to pochvala nebo... co? Jo, pochvala. Pochvala. Dobře. To jsi, říká, se jim tomboy. No. Čili chci říct, že ty to těm lidem dokážeš prostě do té hlavy prostě vníst ne. tu myšlenku, že je skvělý nápad si zkusit nějakou lesbickou ne, zkušenost. Ne, oni, s tím přijdou s tím nápadem za mnou. Ale ty to tam A zasadíš. Já... Ne. Mlenková ne. nekecej. Přísahám ti, že vůbec nikdy. Ty já jsem tej... nikdy v životě nebalila ne při... žádnou holku. Ty se přiblížíš k tomu stolu a začneš jako vyprávět, no, co by se mohlo stát. Ne. A kam by ti ten život mohl jako vlastně posunout? <laughs> a že ta lesbická ne. zkušenost vlastně nemusí být vůbec to jsem ještě špatnýho, nikdy neudělal. Že to je taková pandořina skřínka, kterou otevřeš 13. <laughs> komnata netušených možností ne. s bárou. <laughs> ty vole, hele, fakt přísahám ti, že já jsem si že je na začátku spíš jako věř tomu, že to není dobrý nápad, zůstat s těma klukama. No jo, Nebo a ty je to... hormony, když lítaj, tak to není sranda. No jo, a ty jim to popíšeš takovým tím stylem, jako Já že... nic nepopisu, oni většinou už přijdou jako s tím nápadem, já to na nich vidím, že už mají nápad. A ten nápad je... To není mo... ne. Jo, já nesouhlasím. Jo. přísám tě, já jsem prostě v té skup... nějaký kluků, a řeknu, na začátku to bylo v těch barech. Proč je ta holka s těma klukama? Protože jsem vždycky byla jako s fajn klukama oblíbenýma, jak v Hradci, tak v Praze jo, chodili jsme do baru, takže ty hezký holky prostě mě registrovaly, protože jsem to udělala. já v teplákách v kšiltovce, s těma nejezdšíma, nejbohatšíma klukama z kasína a tak. A oni furt, proč, proč s nima ona a ne my, že jo? Takže mě neměli třeba rády, ale pak zjistili, že je lesba, jo. A pak je vlastně začalo zajímat asi, předpokládám, nebo já nevím, co je na mě zajímá, že jo, prostě jinak. Že No přísahám ti, že chodili oni s tím nápadem. Já jsem nikdy nikoho nebalila. Ale je, počkej, s jakým nápadem? O jakým nápadem se tady bavíme? Mě zbalit? Asi ne. <laughs> hele, já myslím, že jejich většinou nápad je zkusit to s holkou. Takže se to potom už uh, jako... Ježišmane, doufám, to nebudou slyšet naši. Už jsem jim dala dost s tou školou. A teď ještě tohle, ty vole. Pokračuj, pokračuj. No, já prostě, hele, uh, už na střední mi moje kámošky říkali, že mám takový dar. Uh, jak... To nemůžu říct. Řekni to ty. Víš, co myslím? No, jako co? Že jsi jako killer heteraček, nebo. <laughs> Že dokážeš prostě, prostě, nahladat heterosexuální holky. Ne, že obecně prostě, že když, když jenom jsem řekla, že se mi je líbí, tak prostě, prostě nějak to vždycky vyšlo a já jsem se vlastně ani nesnažila. Jak kdyby si řekla na nahoru, hmm, hezká holka a najednou za dva dny ti ta holka přijde a normálně jako nevím, co to je, nějaký prokletí. Jo, ty to jako prokletí, jo? No jsi z toho nešťastná, už, jo? <laughs> už jo, už jsem přišla po spoustu kamarádek a kamarádů Že se přijde prostě nějaká jako no, že třeba, su, su, super pilka, kterou... No, tak třeba nejlepší kamarádku dlouhodobou jsem přišla, protože v tom hradci, jako já jsem měla a já ti přiznám, nikdy jsem nebala žádnou uh, holku v mý kamarádky. Já mám jasně daný mantinel, protože mě to dělají celý život a... žádnou a prostě v holku v mý kamarádky, jako... Ty jako lesbička. Jsou že prostě jsi... pro mě tabu. Holky jo. kamarádů, proto jsem ani Lucku nebalila, jo? Jsou tabu. Děkuju. No, Fakt si toho vážím, jsi charakter. Po anytime, anytime. A teď ti můžu říct, že bych si dala říct. To poznáš. Prostě kouknu. A ty Kouknu a vidím. já myslím, že by šlo. Ale já jsem viděla, že ty bys mi to odpustil, takže si vám, jak, jo, si moc tě mám rád. A to by určitě ale jiné, že? Ty, no. z baráku. Oh, Ježíš Maria, ale tohle si tam nedáte dobře, tak já budu vypadat fakt jako Ne, <laughs> no. to, tak, dobře, tak no. obecně si teda myslíš, že jak velký procento heterosexuálních holek podle tebe by se dalo jako zlomit na. 100 procent. A v čem jste lepší než jsme my? Nejsme, jenom uh, prostě uh, ta česká chlapská mentalita je taková, ty jsi třeba zrovna fajn, jo. Já se nebavím s chlapama, co nejsou fajn, mám okolo sebe super chlapy, ale těch moc jako není, no. Prostě, jako, no, Co těk, takový jednoduchý. A co jim jako, jako, to holka, asi, jako že se s ním asi holka asi, mm, nebo... To nevím, jako já myslím, že s tím chlapem je to hodně o jistotě, fyzičnu a, a to, že holka se cítí jako bezpečnějc, ale často, pokud že ta holka jako potřebuje hodně citu a hodně ty psychiky, tak to tam prostě jako s tou je vždycky víc, než s tím chlapem. A neříkám, že chlapy jsou špatný nebo tak, mm. jenom si myslím, že nemají to vnímání takový, když se hodně nesnažej, jo, jako holka. Že i sex, dejme tomu, si myslím, že ale jako, hele, můžou tedy klidně do toho říct, že nějaký heteroholky svůj názor, ale... No, klidně, <laughs> nebo Karel. Ale prostě ten heterosex si myslím, že je hodně o fyzičnu. Samozřejmě, že láska tam je často, když to není jenom o sexu, ale že to je o fyzičnu. Ale třeba když je sex s holkou jenom kvůli sexu, tak tam hraje roli i ta psychika, podle mě. Není to jenom o fyzickém sexu. Chápeš to? Ne. ne. Hm. A proto Můžu zlomit každou holku, <laughs> protože chlapi to nechápou. Ne, já bych, já nikoho ne... No takhle, já prostě, to hele, dobře, to dobře fakt, já, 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 hle, podle, já to řeknu, tady. já to řeknu jinak. Mm. Protože jsem se, a, protože jsem ukecaný a ty jsi taky ukecená. Mm. Ty máš zase holku. Ne. Tak co jsi teďka řekla? To Že budeš zase single. No, ty ty máš zase holku. Ne. Ne, popravdu ne. Kdo to je? Ne. Ne. Ty jsi si dala za cíl. To nejde, ale tohle je fakt, fakt tajná informace. <laughs> já když jsem byl mladší hmm. a měl jsem takovou tu tendenci, prostě, že někde chci dát nějakou trojku, anebo kde si cosi, tak já jsem, jak jsem ukecanej, tak si pamatuju, že jsem jednou prostě naběh do nějaký chatičky, já dal jsem si fakt jako velkou výzvu, hmm. a byl to asi na nějakém táboře, všichni byli určitě plnoletí, to jako bez problému, ale a teď jsem se snažil prostě překecat, nekecám snad šest holek. Že to jako bude fakt zábava. To trojka. Jo, akorát že se šesti holkama, no. Jo, takhle. Mhm. A teď jsem to tam jako, a fakt jsem úplně, měl jsem takový ten pocit, jak když jako ovládám ten, ten jako ten vesmír. A šli, jsem... nebo co? Nešli ne. No, no. jako nešli pochopitelně hmm. že, ne, ani, že ani jo. Ani ty dvě? Ne, ono to, ne takhle, to je nejhorší, že jakmile už se pustíš do nějaký party, kde jich hmm. je jako šest, hmm tak je jedno. Tak jak má to začne jedna blokovat, tak nedopadne nic, prostě vůbec nic. Jako jo. Hmm. A ten nejhorší, že ty, na ten, ty, ty si musíš vždycky vybrat ten slabý kus, který jako chce nejmín a na ten se musíš nejvíc zaměřit. Jako, že jo, tohle. A tím já jsem se jako vždycky jako bavil a občas se mi pak podařilo ukecat i výrazně zajímavější uh, holky, mě, hele, než a jsem to. A to si myslím, že je tvůj případ. No právě, já si to právě vůbec nemyslím. Myslím, že ty nejzajímavější kusy dokážu, dokážu jako ocenit to, to, co jako v sobě člověk má, víš. A hlavně oni jsou málo oslovovaný, podle mě, ty tím, super že se hezký. jich lidi bojej, no. Hele, já když mám uh, celý život, jako jsem měla opravdu jako fakt hezký a úspěšný holky, tak třeba moje máma to mi řekla, proč, proč máš jako takovýho, jakože proč nemůžeš si najít normální holku. Ale protože prostě mě přitahují ty cíle vědomí a úspěšný, ale ne kvůli uh. majetku samozřejmě, ale kvůli psychice prostě k sobě, tak jdeme. No a co jsem chtěla říct? Jo, že mě potom všichni vždycky říkali, ať to byla úspěšná holka nebo pěkná. Teď, teď jsem řekla, že ty úspěšné nejsou pěkný, co ty vole, to Takže ať to byla jakákoliv holka, <laughs> tak ty vole, teď mě to úplně vypadlo, počkej, co to bylo, kurva. No, že ty úspěšné. Jo, že se mě furt ptali lidi, jakože, hele, ty, jak to dáváš vedle té holky? Že, že ona je tak úspěšná nebo tak pěkná, prostě jako jak to zvládáš, a vždycky to je super. Že jsem jako pyšná, že mě se to strašně líbí, že mám takhle pěknou nebo úspěšnou nebo nějakou zajímavou holku, ale lidi okolo mě prostě mi furt jako, že jestli mě to nesere, jestli nežádlím, že jich se každý, že prostě jak se vedle ní jako fyzicky, protože já non prostě roztrhaný hadry, že vypadám jako taky jak 15-letý kluk. Když já to mám i tričko pro 15 letého kluka na sobě, že jo. Přece v dětském nebo v pánském. No, takže tam je rozdíl ten, že ty lidi opravdu se necítějí na to, že ty, že na ně mají. A já ne, ne, že bych se cítila, že na ně nemám, ale když mě chtějí, tak... A, a takový a... ten tvůj rizí charakter, nebo tak ten... No, to, co z tebe vyzařuje, je prostě na tolik víš, jako že se tolik jako nehlídáš, tolik nešpekuluješ, nech hmm. si zatím co tě baví, protože já když sleduju ten tvůj Instagram, tak si úplně říkám, tyle Mlenková že je stokrát líp než já, Men, jako minimálně hmm. opticky z toho Instagramu, který pochopitelně mnohdy lže, jo, ale vidím, jo, ty jdeš tamhle a tamhle snowboarduješ, bank, kopím si psa, jistě si psa. teďka začnu cvičit, jo, cvičím. No a k tomu cvičení budu docela fest chlastat, protože já i ráda chlastám, jo, bank, teďka zase předělám nějakou heteračku na lesbu a, a, a takhle to jako valíš a to ještě hraješ pokra hmm, a viděla, hmm. peníze, a teď jsem doplatila byt a já říkám si, wow, to je jaderná elektrárna, všichni chtěli těch jako věcí a říkám si, co je ten recept na to, hmm. že se tak mastíš? No, že já prostě uh, jsem strašně spontánní a dělám, co chci a co nechci, tak prostě nedělám, nepřemlouvám se do ničeho, že co chci a přesně, hele, 15 let jsem chtěla toho psa, nebyl ten okamžik a pak byl, tak ho mám. A prostě jedeme rovnou na soutěž a všichni, proč na soutěž jako s uh, štěně tam, jo, ale prostě dělám to, co chci a to, co cítím, že mě to tam nějak vede, ta cestička a už, už se mi stalo tolik věcí v životě, jako samozřejmě, že tak nebylo vod vždycky, že jsem k tomu musela nějak dojít, ale už jako prostě, jak už se mám ráda, už se sebou umím pracovat, vím, že se nemůže stát nic, přes co bych se nepřenesla, jako co by jsem já posrala, jo, samozřejmě nějaký nemoci nebo nějaký jako, neštěstí že jo, v blízkých, to je těžký, to s tím nevím, jak bych se srovnala, i když si myslím, že jako mám psychiku dobrou, ale třeba jako nemůže se stát, že bysme šli na soutěž a že bych byla vyklepaná, že zklamu nebo von, nebo něco, nebo že pro na turnaj prohraju, nebo že teda uh, mi nevíde ten vztah s tou holkou, nebo že Chápeš, tyhle ty věci mě nezaťažují. Když to nevíde, tak to nevíde. No, tak to prostě udělám jinak, nebo něco jiného, prostě, ale dělám to naplno. A pak si nemůžu vyčítat, že to nevyšlo, ještě to dělám naplno. Víš? Prostě udělala jsem maximum, tak, tak něco, no, tak prostě. Třeba hmm. s Bárou Mlinkovou jste byli boží pár. Votíkovou. s skoro Mlinkovou. Skoro, Mlinkovou, <laughs> jo, jo. Jo, ale jste to plánovali, nebo ne? No, my jsme nevěděli, jak bychom se jmenovali, že jo, protože by to byly by to obě Votíkový, nebo obě Mlinkové. No, jasně, Bára Mlinková. No. Bára hmm, Mlinková. Hmm. Plánovala jsem to spíš já, jenom. Bára botík Mlinková. Bára botík Mlinková, to je docela dobrý. Mm -hmm. to... Tak Bára by si asi to jméno nevzala, že Protože Bára je pod ním hodně známá, že nemá žádnej, žádnou přezdívku, Aha. ale vlastně má Bára, Bot, Bára botíková. A jak jste se zpřáli? S Barčou. Hele, tak jako to asi říct můžu, protože my s Bárou jsme hodně v pohodě, takže si myslím, že můžu říct cokoliv. Takhle, že de... nemám omezení. Jde to po tak hezkým, dlouhotrvajícím vztahu být s někým v pohodě? No, s Bárou to nejde jinak, než být v pohodě, protože já bych prostě o ně nikdy nechtěla přijít. Ona je jako naprosto výjimečný člověk, já jsem někdy někoho takového nepotkala, takže můžu říct, že na to, že je mladší ode mě, tak mě posunula strašně moc, že posunou tě mladší holky, když ti ublížej nebo něco, ale ona mě vlastně posunula tím, že mi nikdy nic neudělala. A jako, že mě vyklidnila, ukázala mi, že se nemusíš furt hádat, že prostě nemusí se dělat scény, víš, že, že prostě je v pohodě, jdem se na pivo a, a tak. Takže ti mě fakt posunula ničem hnusným, protože většinou blbý zážitky tě posunou v životě, že jo. No a takže v obarče asi můžu říct, že ona byla mladší, já jsem teda o ní nevěděla vůbec, i když už byla stávající hvězda, ale já prostě, já jsem nesly... já myslela, že YouTube dlouho, do té doby, než jsem ji poznala, jsem myslela, že jenom na písničky, na videoklipy od písniček. Já jsem prostě nevěděla, že jsou nějaký YouTubeři a že se dělá nějaký videa, kdyby jo, tak to dělám, že jo? když to nosí. Hmm. Jasně. Děláš to, co vydělává, ne? Logicky. <laughs> Teď už je pozdě. No a vlastně pak jsem se dozvěděla od Báry, že Barča do mě byla prostě platonicky zamilovaná od 14 let. Kde tě potkala? Já jsem byla dost vidět mezi těma lesbama, ježiš, mezi tou komunitou. <laughs> tak jsem byla tam taková... To jsou nějaký srazy. <laughs> to jsou bary a, a... prostě ví se o sobě. Lesba jo. a to prostě na té Ne, půlečce, tak jako, jo. jak si vygoogli, jako nechci to říkat na tvrdo, ale je tam prostě... No, řekni to. to řeknu mimo scénář. Ne, ne to. Naravě. Když to vygooglujíš, tak tam je Barbara a královna lesbiček. Tak to zkus. Ale to tam fakt nedávej, ty vole. A to není nic, co bych si chtěla plácnout. Ty vole, to tam dám. ne, to tam fakt nedávej. Rozhovor s královnou lesbiček. Ty jsi škripl, vole. Báru Já ty to všechno cenzuruju. Hele, to tam fakt... To... Tak a, hele, no, a teďka, řekni, viděl jsem článek a jmenuješ se tam a můžeme to navázat, jo, ale no, nic. Báru, pamatuješ, jak jsme říkala o tom článku, jak jsme ho posílala před tím rozhovorem, ať se zmíním, že jsi královna lesbiček? Pojďme k tomu něco říct tak takhle to fakt nebylo. Chudák, chudák Barunka, tak se tam úplně potímla. Ježíš, snad si dělají stranu a nebudu tomu muset všechno stříhat. to prostě. Hele, to, jsou, to si lidi ze mě udělali, jo. Já jsem se tak nikdy netvářila ani nechtěla, ale uh, to, ta závist nějaká a ten takhle. Úspěch se v Čechách neodpouští. A mezi těma lesbama, co si budeme povídat, moc jich jako úspěšných nebylo. A nebo ty úspěšný mezi ty lesby nechodí, protože proč by chodili? No a to mi teda řekni, čím to je. Přitom prostě nejúspěšnější chlapy v Praze jsou 100% geové. No. No. A že jich je, veď. Jo. A je spousta šikovných. Já ne, jako taky teď to, teď to vidím, ale těch mladých, mladých, mladých tak. holek tolik ne. A tak já jsem byla vidět tím, že jsem měla jako nějaký dlouh, dlouholetý vztah s o dost starší ženou bych řekla, pak s dost hezkou, pak s takovou, makovou, pak a znám, ten pokrv. znám, já znám jenom, já by... mm, neznáš ne, ty začátky vůbec, ale prostě vždycky to bylo někdo zajímavý a prostě ty lesby jako, ty, ty je plbíří, ale nejsou úplně jako hezký, že jo, většinou, prostě jsou třeba mužský dost. No, který mají takový ty sestřehy nakrátko a, no, a proto no. ty vlastně chytáš rybky v těch vodách heteráků, veď? No, ale to spíš kvůli ty psychice, že ty heteračky, když to takhle řeknu, na, naopak mě dokážou, jako, na, na mě být hodný, ocenit mě a mít rádi, když to ty lesby mi přijde, že prostě, jako, i kdyby mě měli rádi, tak to je takový to, no ta je mlenková, tak jako nebudu z ní hotová. Jo? Víš, že... Jo, že tě musí se... jako utřít, jako usadit. No prostě, aby... jako, aby nebyly, aby si nemysleli, co nějaký moje, já nevím, co. Já nemám dobrou, jako, reputaci, podle mě, mezi lesbama. Uvidíme v komentářích. No, ty no. vypni. A jo, to no. jde. No, ale počkej, co jsme to říkali, tam něco bylo takového. Jo, že teda ta Barča do mě byla takhle, protože o mě věděla. A prý, když se rozešla, tak říkala, ty jo, s kým já teďka budu, já bych třeba chtěla takovou nějakou, jako je ta Mlejnková. Na mě prostě zbalila. A pak mi po půl roce řekla, jestli jsem viděla You, ten seriál, víš, ten psychopat, jak no, třeba no, no. zabije toho bejvalýho a tak. Takže vlastně se tím inspirovala. A že Prostě si zjistila, co se mi líbí, co mám ráda a takový dávala videa a dala takový v... něco do videa na YouTube a čekala, jestli na to zareaguju, aby jako se chytla a říká říkám, co doby to nevyšlo a ona tak se viděla, do pracuješ že tam chodila tak dlouho, dokud bych tě nepotkala. A já jsem se pak trošku bála, že tohle teď řekne po půl roce holka, do které jsi úplně zamilovaný, ty vole. A vlastně ti řekne tohleto, když jsi viděl nějakou sérii, kde on byl schopný, že ho se vyloupat do bytu a zabít přítel? přítele, že jo? Hm? Takže on má určitě nějakou takovou tu skleněnou, no, já, jako prosklenou kosku, no, ty. Klidně, jo. klidně. Tam má ty hm, další rozvíčky, co o to by měly zájem. No, třeba jo. Typa. Někdy někdy no, vědět. ale teda jako, myslím si, že uh, to tam hrálo roli, no, Barč, jako hodně, že prostě už do mě byla nějak platonicky zamilovaná, tak, tak už... Tak proto to se mnou tak dlouho vydrželo. Jak dlouho jste spolu byli? Dva roky, dva hmm. a něco, dva. Hele bylo to intenzivní, protože vlastně my jsme spolu začali hned žít, ať jsme nechtěli, nebylo to v plánu, protože jednoho nepřejela už neodjela, že jo. Takový to, půjdu domů a zase tady spala jo, a zase, jo, to zase. Mám, to mám s podobně no, a pak vidíš kartáček a odličovací vodu a pak nějaký tampóny a jenom v dělá a najednou. Jo. No, takže, takže a pak byl covid a my jsme spolu zažívali všechno máme stejné zájmy, že jo? což je třeba pivo a sport. Takže vlastně jsme dělali, hele, musí si dát novou tu. <laughs> Pre už jsme nějaký dlouhý, ne? Ne, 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 to je život <coughs> sůle, je osu, ne, to na tři kamery, tak to, to, No, tak musím říct, že u piva taky jsme se potkali, no. No. no je to prostě takový jo, jako hezký, no, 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 jako hezký projekt. je z Plzně, že jo? Mm -hmm. musím taky z Plzně. Bárne taky od Plzeňska. Jsou dobrý ty holky tam. O tom, jo, jsou fajn. Jaký to byl ten moment, když <coughs> ti vlastně oznámila, že teďka přestoupí do toho PSG? Jako jak to ne, já jsem mi to spíš oznámil. Jak, no. jak to probíhalo teď, jako ta diskuze ohledně toho, protože tam v nějaký moment muselo přijít to strašný, že hmm. OK, ta láska je rozjetá po těch dvou letech, že jo, všechno super, teďka se možná skončí někdy ten byl covid a budeme víc cestovat a budeme hmm. úplně super, super. Tak někdo z vás musel říct, že to asi jako neutáhnete takhle na dálku, ne? No ne, prostě to ube. úplně tak nebylo takhle. Uh, Barča prostě uh, jako nevěděla, jestli se chce tomu dál věnovat tomu fotbalu v takovýhle míře, protože tam je vlastně to je úplně že, jiná liga než tady. A, a, tím, jako, jako vlastně nechtěla, tak já jsem věděla stoprocentně, že ji že musím přesvědčit, že musí jít. Jo, takže že to je jedna, takhle, já jsem dostala tak nějaké šance a to mě posunulo a musela jsem vystoupit z hodně komfortní zón, aby jsem se dostala, kam jsem se dostala. A Barča byla dlouho tady v nějaký komfortní bublině a právě, že ona je tak jako boží, že vím, že když, by, když z ní vystoupí, tak prostě to je úplně, úplně jiná liga. Dobře. svět. Mm -hmm. Takže tohle jsem ji nemohla nikdy upřít a tím, jak vlastně byla docela jako, že tam ani nechce jít moc, nebo že nepůjde vlastně, nebo že tam nemusí jít, tak jsem o to víc prostě jí tam tlačila jako s rodinou a tak, takže já jsem byla, já jsem přesvědčená, že půjde a teda šla, ale tam nebyl ještě ten moment, že jsme si mysleli, že ten vztah skončí. My jsme, my, tím, že já jsem dost flexibilní, tak jsem byla připravená na to, že budu trávit uh, třeba týden 14 dní v Paříži a pak budu tady dělat nějaké svoje věci, no, což nen nenastalo. Tak no. Proč? Uh, protože my už prostě jsme fakt jako přešli do hodně přátelského vztahu, i když já si myslím, že my se svým způsobem jako vždycky budeme milovat, jo, a, a uznávat, ale ten ten vztah neskončil kvůli vzdálenosti, ten vztah skončil, protože vlastně jsme viděli, že bez sebe dokážeme žít prostě. Víš, Aha. jako, že jsme si mysleli, že to třeba nepůjde, že jsme na sebe tak zvyklí, že si budeme chybět po třech dnech, Jenže vlastně ona toho měla tam najednou tolik a já tady, jak byla sama, uh, tak prostě vlastně jsme si všimli, že, že tak blbě řeknu, že si nechybíme tolik po té um, stránce jako, jako, vztah, ale že si chybí, no, jako je to pochopitelný. A vlastně Barča tím, že je mladší, tak vlastně si myslela si, že by bylo fajn ještě poznat nějakou lásku, a já tím, že jsem zase starší, tak já už zase bych byla dost se usadit a začít řešit děti, což Bára tak ještě jako určitě nechce. Takže tady jsme si řekli, že aha, trošku se nám rozcházejí cestičky, ale taky jsme si řekli, že může se stát, že se vrátí za rok, za dva, za šest. Prostě buď to už budou mít děti, nebo ještě ne, podle toho, když se vrátí, že jo? podle toho, jak budu spíšná. Ale že prostě, pokud máme spolu být, tak spolu budeme. Chápeš? ale určitě jsem nechtěla, aby to ovlivňovalo její život. No a já jsem nebyla ochotná i do Paříže. Ani tady mě to nebylo nějak nabídnuto, protože mě znáví, že bych nešla, ale jako na, na, na ty Pařížany, na to teda opravdu, nebo na Francouze nejsem připravena. Ne, že by se z toho svého plánu tolik držela, jako budování rodiny a tak. Následovaly i další vztahy. Aha, ano. Jeden z těch vztahů, který 100% musíme zmínit, tak, tak nějak jako by zamíchal tím Ale, těma ale nebudeš mluvit konkrétní jméno, že ne? A... Ne, nemůžu říct konkrétní jméno. Hele, jako takhle, tak tady v tom stavu zase úplně nejsme jako v pohodě, jo, abych to řekla. No to, ch... <laughs> abych to řekla. To chápu, no. Což mě mrzí, jo, protože já jsem ráda se všema v pohodě. No, dobře. U té Veroniky se nabízí, aby jsme rozšířili, <laughs> <laughs> aby jsme rozšířili ty hody. My, jsme to bude totiž, nasraná, my jsme, vás, my jsme vás, to úsko, nasraná, viděli jsem. na akci, jako nám jako líbilo se. Dobře, jak... bylo to oficiálně přiznaný, takže jako můžeš se zeptat na co chceš. Randili jste spolu nějakou dobu. Mm -hmm. To jako bylo dlouhodobý, no, jenom no. my jsme to veřejně nepřiznávali. No. A Verča? Mm -hmm, Verča? Je, nebo není heteračka, nebo jak to teda Verča, jako... je? přesně to, co jsem řekla, i jako, že jsme s tím voluce, nebo od těch, když je někdo. Nebo nemyslím si to takhle, myslím to eh, takhle. Veronika už se dřív vyznačovala tím, že podporovala tu komunitu, že láska je láska, a ne jako na ní, ale že prostě není vůbec rasistická a obklopuje se i homosexuálními přáteli a prostě chodila i na prajdy jako podpora toho, jo, jakože ať se vezmou a takový. Takže ona se tím netajila, že se jí líbějí holky a tak. Ale myslím, že neočekávala jako vztah s, se ženou. To si myslím, že neočekávala. Nebo myslím, myslím, že jsme se o tom i bavili. Tak Veronika je horký zboží, jak já věřím. Já teda jo? dobře, já nejsem, já asi, a teď se vůbec ne, nech nemůžu uverč jako dotknout, jako já kdybych třeba si měl já jako chlapsky vybírat, tak mě by asi třeba víc Bára Votíková, uh, než řekněme, než řekněme Berča. Jo? Mm -hmm. Ale to je jako jenom tím, prostě, tím, tím stylem té ženskosti, tak jak jako se jakoby prezentuje. Jasně. Ale jinak v těch kruzích těch chlapů je to fucking horký zboží. Je to, jako kdyby se zeptala devíti z deseti chlápků, tak prostě řekla, what the fuck, jako že to, to je chce, jak, že? Jak dřív Bartošová pro vojáky, jak teďka můžeme vidět se <laughs> seriálu, tak Berča je teďka. No může, no může, být, no a hele, moje Lucka, když jsme se jako vraceli, tak ona říkala, to je prostě, to je fakt krásná ženská a že je hrozně hezký, že i přesto, že by možná někdo řekl, že jste se k sobě zase tak jako tolik jako nehodili, takže prostě je boží, že, jako, že jste tvořili ten kapel, jak to vzniklo? Ježíš, to... <laughs> hele, takhle, to prostě, já si myslím, že tam opravdu uh, uh, hráli roli nějaký vyšší síly. Protože my jsme se prostě nějak potkali a bylo to tam docela jasný, no. Hned. Že se tam něco jako udá asi. Prostě Dobře. nás to táhlo v obě dvě. Vy jste se potkali někde na akci? No, jenže je byl blbý říct, my jsme byli obě zadaný, že jo, ještě. A byli jsme obě rozhodnutí, že milujeme svoje partnery a nikdy se s nima nechceme rozejít. Jo, takže jsme jenom věděli, že se sobě jako nějak líbíme, že si sympatizujeme. Prosím tě, Báro, kolik máš těch lidí v tomhle svém watchlistu? Kolik takových lidí, se kterými tak jako máte ten oční kontakt a říkáte si, jestli to tamhle jednou někde krachne, tak si možná zavoláme. Si... To je, jich víc. Ne. Hele, každý člověk má, každý člověk má. No dobře, někoho... tak jsem to řekla každý, a co jako? Ne, ne poslouchej, <laughs> že každý z nás, to už bylo, já nevím, jak jsem poznal vaši matku? Jsem že, že každý tam má nějakého jednoho člověka, se kterým bych šel na rande, kdyby se jako rozešel. Aha, jo. Tak to byla ta situace právě, že, no jasně, jenže my jsme s Veronikou vlastně po Zdrče, kde jsme se potkali. Tak jsme... Jak jste byla s kundosaky a s holkama, jo, tak jste se potkali jo, na... Z... Prostě jo, jo, prostě super, ta... já si z toho nic moc nepamatuju, prostě, takže... To chápeš. Museli... To a my jsme pak vůbec nebyli v kontaktu vlastně, jenže pak se najednou stalo to, že bára odletěla. Jo. A ten a... vesmír ti to poslal. No a prostě nějak jsme jako, proč jsou vlastně... Jo, protože tak jsme obě influencerky, tak jsme si říkali, že si můžeme i vzájemně prostě pomoct něco vyfotit, nebo... Rozumíš, jo? zámenka. ale tam jsem ještě, vidět, ne, tam ještě jako jsme se nebavili o tom, že my dvě spolu. <laughs> jo, to prostě jsem si jenom já myslela, třeba, a pak jsem zpětně pochopila, že i Verča, jakože, to měla tu náklonost. Ale vlastně, a když jsme pochopili navzájem, asi, že nám nevyhovují ty vztahy, jaký máme, tak tam bylo tohle, a jako, jak to říct? Já jsem neměla jako jedinou šanci s Veronikou nezačít si, protože pokud my jsme se rozešli s Bárou a má o tebe zájem Veronika běsil, tak uh, vlastně prostě by si šel randit s nějakýma lesbama nebo s kýmkoliv jiným, ty vole. Jako, <laughs> jako, na mě se nemůže přece nikdo zlobit. Ani ta barča vlastně ve finále. Ta to musí chápat, ta v té komunitě vyrostla. A my jsme si s Verčou rozuměli. Jakože dá se říct, nebo můžou se lidi myslet, že Máme jiný vizor, jiný look, jiný zájmy, ale my jsme si rozuměli, co se týče nějaký cíle vědomosti, biznisu. Já jsem se s vrčem mohla bavit hodně o, o plánech, o i dětech, neříkám společných, ale obecně prostě, my jsme ty společné témata opravdu měli i pohledy na svět a děláme stejnou práci víceméně. Hmm. Verča mi na začátku hodně pomáhala a radila, vlastně proto jsme se docela skontaktovali s oblečením, protože máme svůj brand s Barčou, Verča má svůj brand, je v něm velmi úspěšná, takže ona mi na začátku radila, prostě, jo, což mě samozřejmě imponovalo, že jo, když takováhle holka ti ještě pomáhá a vlastně, jako, v dobrým, dobře, ne, tak prostě nebyla cesta úniku. Ona na ten pokec... A je krásný, myslím, že Verča v mých očích je krásný příklad toho, že, že lidi by neměli mít jako zbytečný nějaký trapný jako předsudky hmm. ke komukoliv, protože já, jak jsem říkal, <kly> nejsem ten fanda nevím, úprav prodloužených vlasů o velkých hmm. řas, jako nejsem, hmm. ale kdykoliv jsem třeba s tou Verčou měl možnost mluvit, tak si říkám ty vole, to je opravdu jako ta ženská ví, co dělá prostě, evidentně hmm. to má jako vypracovaný jako a hrozně u mě se mi jako i líbilo, že jí bylo jako jedno tak prostě tak teďka tady chodím ale ona s ví, ale a... ona ví, proč to dělá, no ale to je to, o čem mluvím že prostě ona je ona ví, co dělá, ví, co chce a je vyrovnaná dost hmm. a proto prostě neřešila vůbec tu situaci, která nastala, jo. To, že já jsem holka, to, že uh, prostě mám úplně jako jiný look, jo? že nejsem prostě ten typ jej, jako, jako ona, ale řešila to, že je tam něco, tak ona se ví, je dost spirituální, že jo. Takže řešila to, že tam je nějaká energie, že pochopila, že to nezažívá denně s každým a chtěla prostě tomu dát tu šanci, nebo vlastně využít tohleto prostě, jo, takže... A ty jsi mi někdy říkala, že jsi taková, že se ti líbí, že se o sebe tak jako hodně starala. Jo, ty jsi mi ten krát večer, líbí, ty no. ten večer popisovala a ona má prostě na všechno nějaký šampon, na všechno má nějaký toto, že to je prostě moc Já to mám ráda. Já prostě, ač vypadám, že se třeba tolik nestarám. <laughs> <laughs> tak se, tak se o sebe starám dost, jo. Já prostě od 15 let mám noční denní krém, jo. Já když prostě Veronika zjistila, že mám noční denní krém, ty by byla tak úplně jako, to bylo úplně v šoku který jsem mi řekla, že, že, mám na obličeji svůj ručníček, tak ta prostě mi skoro tleskala, jo, to byla zase nadšená z tohohle. Takže, takže já jsem třeba jako, dělali jsme si z toho srandu, jo, že mě naučila, že jsem nevěděla, že tak ten blender, ta houbička, třeba, že se má namáčet předtím, jo. Takže mi se líbilo tyhle ty ženské věci, které mě vlastně ukazovala, které má mě, jak to říct, prováděla. A já zase jí naopak jsem prováděla tím jako Uvolni se, sr na to prostě, Než že jo? To. jako top, Aha. takže. Prostě musíš být víc, jako mít naháku a se na to, co si kdo myslí. A já jsem si ten váš život teda hrozně užíval, protože to tady pro posluchače Bára mi, uh, třeba posílá ze mna po této diskusi, co jsme tenkrát vedli na té lodi, tak jako to, jak ty se rychle zbalíš a prostě vymeš si tenisky, volnější kalhoty, mikinu a jede se, že jo. A no jasně. A zatímco ta, ta za verče má, má prostě ten obří loďák, jo? nebo když ty si vybíráš boty versus prostě <laughs> ty <laughs> obrovský sněhule s tím leskymem. kolem <laughs> A vždy, to je super, že jste tvořili pár, tak to je to, ale mně přijde na tom životě. Že se můžou prostě potkat a být spolu naprosto v pohodě, i lidi, kteří... Tak proto my jsme o tom mluvili, že vlastně proto jsme se to i rozhodli potom už uveřejnit, protože to, jako, ne, nechci říct, že to mělo být pro lidi takový tohle, ale já z, ze svého pohledu jsem si říkala, že přesně i ty holky, jako jsem já, takový, jako, dovolím si říct, obyčejný look, tak si můžou že nemu nemusí přemýšlet, jestli na někoho mají nebo nemají vlastně, jo? Že to je o tom, že to, co chceš, to si přitahuješ, že to je o těch energiích a nemusíš potom, když už zbalíš takovouhle holku, přemýšlet, kdy ti uteče a to, tak když už s tebou je, tak s tebou chce být, takže vlastně uh, naopak, jako, no, jako... A měla jsi to? Měla jsi sex s chlapem? Asi měla, ne? Jo, Maria. <laughs> Já vůbec nemám problém se sexem s chlapem. Cože i dneska? No, any time. Fakticky. Hmm. Mě jako chlapi nevadí vůbec fyzicky. A to se o tobě ví tohle? Já nevím, mě to je jedno, co se o mě ví. Co <laughs> mě to je prostě jedno. Když se mě někdo zeptá, tak odpovím. Ale že by to někde spala. Ale já nemám problém, mě to jenom nebaví prostě. <laughs> <laughs> jako když se to po mě chce, tak to udělám. No, Ale že by to to měla nějakou No jako já nemám tu motivaci v tom, protože nemám ten chtíč, jako když už se to stalo, když jsem třeba byla jako fakt božralá, a single, <laughs> tak máš takový nápad, protože já bych se nevyspala s holkou na jednu noc zase. Já jsem se nikdy nevyspala s žádnou holkou na jednu noc třeba, víš, ale s chlapem jenom na jednu, většinou. No. A, takže jako mně se nemůže stát, že do baru a zbalím holku a něco z toho je a pak nic, což se podle mě jako s klukem stát může, Spíš. To je zajímavý. No, protože tam jde o ten, fyzický, o ten fyzický chtíč vlastně, ne? Co jsem vysvětlovala na začátku. Takže proto s tím nemám problém. Ale s tou holkou, já už tam prostě budu mít ten psychický, protože já s holkou kvůli fyzičnu, jenom kvůli fyzičnu nikdy spát nebudu. To mě, prostě mě to nebaví kvůli fyzičnu ani s holkou, ani s klukem. Kvůli tomu psychičnou, co s klukem nenavážu, protože toho nejsou schopný, tak, tak kvůli tomu prostě s holkou, jo, když o něco jde a s klukem, když o nic nejde, tak klidně, protože tam jde o ten fyzický styk. Ale protože to mě nebaví, aby to bylo jenom o fyzičnu, tak proto s chlapama jako nepotřebuju spát. A veme si z toho teda něco, když už to uděláš? Jako když se to děje, tak v tu chvíli to je docela zábavný. Jo, Jakoby, protože to je stimulující jakým, nějakým si způsobem, že jo, tak něco to dělá. Takže Chápeš, když máš, taky třeba můžeš jít na masáž a říkáš si, ty jo, úplně se mi nechce, aby na mě došáhal, ale pak když ještě masíruje, tak ti to je příjemný a na konci si řekneš, no dobrý, ale už jako nemusím. No tak asi takhle. To rozhodně zvládám. Já to, to myslím my. jsi, jsi prostě skvělá, ty uh, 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 uh. jo. Jo, To, jo, je to jako, je masáž, to je dobrý. takový. No, ale dobrý, že jsem mě nešajte, No, Nemasíruj. jako určitě nepřespávat, víš, jako čau zase u holky to mě teda hodně mrzelo, kdyby jako nepřespala. To by byla teda pěkně špatná. No dobře, a funguje to u těch ženských s chlapama úplně stejně, jako když ti ten chlap... No mě se ptě, jak to funguje no, ne. mezi ženskýma s chlapama. no, ne. jako když tě chlap pozve jako k sobě na kafe, víš, nebo něco, tak hmm. se tuší, že se bude chtít asi jo, no, to já právě, to se mi neděje. A no, ty to tak jako nemáš? No, tak já a když třeba... že se mi to stalo jako spíš úplně v nějakých situacích, kdy to nikdo nečekal, když jsem byla opila, kde prostě jako No ne, nebylo, já... Kdyby to bylo plánovaný, kdybych očekávala, že to je nějaký rande a mohl by z toho vzniknout, nedej bože, sex, tak nejdu. Nikdy. S chlapem? Jo. No a s ženskou to jak? S ženskou? Jestli tam je po to tak, nap... jako, že, že, když třeba tu verču nebo báru si poprvé pozvala k domů? Nebo jako... No tak určitě nebyl očekávaný sex. A nikdy by... Žežiš, no bára, jsem, bára se i smála, ona u mě tenkrát spala první noc a bráno po nějaký pár se probíhala a říká, ty vole, my jsme spolu fuck, jako ani nespali, jo. A já, no ale já bych se prostě nespala jako na první noc. No, no jasně. Ale já prostě fakt jako ne. Ty vole, to mě už by... se hodně hlavou hrozný věci. Jo, tím, a co? To opustil. no ne, ne, mě vždycky zajímalo, jak probíhá holčičí sex. Jo. A na té normální úrovni, já nevím, jsem to takový to porno, co si dokážu představit. Ty, tak, já nekoukám já... na porno, tak nevím. No já taky nekoukám na porno. Ne, já, já taky jediný, ne. já jediný na co, když už prostě jsem se třeba někdy podíval, tak bylo takový to jako takový to reálný, jako jak to dělají reální lidi, tak já nemám mm. rád ty scénáře, jako víš, že to prostě probíhá, jako hmm. úplně ne, jako stejný. já reálně vůbec neznám žádný porno, jako opravdu. No, no, Ale jak to prostě probíhá u těch, u těch holek, tak předehra jako stejná, ne, pak si tak slíkáte, nebo jako... Já jako ty vole, jako, asi, ty vole, jako tak jako to asi může probíhat, ty. No ne, tak může být ten, může Ta. být ten, já ten, já promiňte, já se za chvíli začnu červená, že to stejně střihne. Ale teďka já řeknu, jak to probíhá, a teď to, ty, lesby, který to vidí, co ty vole, co s nimi dělá s těma holkama, víš, třeba to probíhá u mě jinak než u jiných, já nevím. Jo. Já nevím, třeba Myslíš. jo. Tak jako. A jde to bez, jde to bez, bez nástrojů? Jasně, <laughs> jasně, že jo. Jako já jsem měla vztahy některé, které byly opravdu i úplně jenom bez pomůcek, nebo, ježiš, Maradu, to neuvidím, máma, mami, promít. Promiňte, paní Malinko, ale já jsem se zeptal. Ty, ale je jim to stoprocentně pošle na schval, sráčka. No, hele, uh, takhle. Děje se, že něco použiješ pro nějaké zpestření, ale jsou vztahy, kde to používáš na denní bázi, že jo? A jsou vztahy, to jsem měla, že jo, Něk třeba dvouletý vztah, kde jsem to nepoužila nikdy. Pak jsem měla třeba dvouletý vztah, kde jsem to použila civilně, já nevím, třeba pětkrát. A pak jsem měla vztah pár měsíční, kde jsem to použila stokrát. Rozumíš mi? Asi si dokážeš říct, který byl který. A, tak jestli nás nejde oh, potom dovolit. Bych měla spíš do toho, toho. toho lafisa. so, jo, ti nebudu dělat vlastně konkurenci. Tak co tě, co tě formovalo v životě? Uh, co mě formovalo? No, tak, tak teďka to budeme vytřívávat. V pohodě. Hele, tak Určitě ten pokr, že jsem se dostala do kasina a vyrůstala jsem tím pádem mezi o dost staršíma chlapama a to den o denně. Když jsme začali úplně jako mm -hmm. od, toho útlýho dětství, tak co bys, nám, co bys nám řekla ke svýmu dětství v Hradce Králové? No, že jsem se kamarád dělala hodně s klukama, to znamená, potkala jsem i tebe tam běhat, že jo, kolem řeky. To nevyšlo, to už jsme si řekli a uh, ty jsem taky zkoušela, to taky nevyšlo, to taky bylo trošku kvůli tobě, víc. Který byl tam tancovat, třeba si mě všimne. Nic. A nic, no tak vás, vás jsem studovala střední, pak jsem šla na výšku do Prahy a tam vlastně jsem z výšky odešla kvůli pokru, ale o tom potom. No. Hmm. A od kolika let se dokázala tak jako úplně o samostatní, že se třeba dokázala o sebe starat? Protože to je na tom tvém příběhu taky dost zajímavé. Jo, no takhle. Já jsem do 14 let chodila na brigády, jo. my jsme to měli docela ostrý. I předtím už jsem chodila do takové rodiny restaurace, ale svoje peníze jsem začala vydělat do 14 let. V 17 jsem začala hrát poker tak nějak po hospodách, co se ještě nesmí, že jo. A v 18. jsem šla do kasína, zadařilo se, nebo dařilo se, pak jsem šla na vejšku do Prahy a tam vlastně jsem se setkala s pokrem jako blíž, začalo mi to vydělávat peníze a začala jsem vlastně si je šetřit, protože jsem věděla, že až to řeknu našem za půl roku, že už nemám statut studenta, protože jsem si udělala jenom jeden semestr dopředu, tak mě vidědějí, Takže jsem měla půl roku na to se nějak osamostatnit, abych na nich nebyla závislá, to je 2010, no, takže mě bylo 18 a je to teda 12 let, takže 19 by bylo. Hm. Takže od nějakých 18-19 let se živíš sama a bydlela jsi v Praze? Jo, ano. Tak jsi na sebe hrdá vlastně docela nebo ne? A nebo no. to, že to je pokryje, takový to, co tomu trošku bere na kráse? Jako čemu? Že jsem se živila sama? Že se dokázala, no, že se dokázala o sebe sama postarat, protože ten pokr... Ten pokr tomu ne, jako, na krásu tolik neubírá, to spíš to okolo toho pokru, co bylo, to tomu ubíralo. No ale uh, takhle, když jsem byla na ty vejce, tak jsem dostávala tři a, měsí, tři a, půl tisíce měsíčně, jako kapesný, na jízdenky, jídlo a to, a ty, mm -hmm. což před deseti lety jako furt nebylo nic, jo? to je fakt minimum, minimum jako na malý pivo a čau, ahoj. No a pak teda ty cifry byly o hodně větší, takže to, ale víš co, já jsem prostě ty peníze rozhazovala na začátku, když ve 20 letech začneš vydělávat hodně z normálního života, tak no, tak rozhazuješ. No a ta cesta, jak se k tomu pokru vůbec jako nachomejtla, to byla jednou v nějaký hospodě, kde se hrál pokr, viděla jsi tam karty, sedla jsi? Ne, klas. ne, ne, no tak my jsme měli, nebo určitě znáš Petra Zeka, DJ z Hradce, on měl hospody, nebo byl nejdřív DJ, pak měl hospody, to byl můj nejlepší kamarád. Já jsem se hodně bavila s klukama, oni si hráli tam ve VIPku pokr, tak jsem začala to hrát s nima. Jasně, jo, to si jasně, pamatuješ, jasně. vidíš. No a tam vlastně mi to začaly vysvětlovat a mě to tak chytlo, protože jsem teda dělala ekonomiku s rozšířenou matematikou plus jsem vždycky mě bavila psychologie nějakým způsobem a tohle kombinace, tahle ta kombinace ta je vlastně v pokru důležitá. No a když mi bylo 18, tak už jsem zkusila i do kasína. Tím, že jsem byla holka a těch holek hrálo tenkrát tři v celé České republice. Nemůžu jako říkat, jaký byly ty další, ale byly nezajímaví prostě tolik, jakože třeba no, to, to ne, vystřed, no, to, no ne. ne. tak jako, no oni to neuvidějí vlastně, oni už jsou starý. Teď, jedna byla stará, jo, a neměla zájem vlastně o tu popularitu a druhá byla nehezká třeba, nebo ne, to, a taky o to neměla zájem, no a já jsem prostě najednou byla mladá, 18 letá, Všichni mě viděli, že jo, ty kluci prostě mě začali vždycky psát potom, že si zjistili jméno a začali mi psát, když zase přijdu. A vlastně takhle to kasino mě oslovilo, že se po mě kluci ptají, že se jim se mnou hezky hraje, že je to baví, protože do té doby furt byli kluci, že jo? tam bylo prostě třeba tady v Hradci 60 kluků, jo, a najednou tam je holka, tak je to tak, No já vůbec, vůbec nevím, jak funguje ta leta pokrová kultura. Znamená to, že pořadatel úmyslně tam chce mít v tom startupu aspoň jednu babu, aby to tak nějak jako oživilo tu celou. No tenkrát se nad tím vůbec nepřemýšlelo, protože holky nebyly a holky pokr nehrály. Ale v tu chvíli, kdy já jsem začala hrát pravidelně pokr, protože jsem si našla v Praze potom už kasino, co jsem měla blízko bytu. Takže tam chodila pravidelně, třeba třikrát týdně a oni se na mě ptali, on si mě všiml a vlastně i jsem byla vidět, i jsem byla přátelská na stole, tak tím, že se na mě začali ptát, tak on z toho, já jsem taková ženská průkopnice si dovolím říct, on z toho jako začal chápat, že by bylo dobrý mě tam mít a vlastně ze mě začal dělat takovou volavku, jako se dělalo z celebrit, jako z Mareše, z Novotňáka, mm -hmm. z Rychlího, z Mesárošky, ze všech vlastně skoro. Jo, tak je pozvali do kasína a byly na ně vypsány nějaký odměny, když ho vyřadí, nebo, nebo prostě jenom, aby ho viděli a mohli si s ním zahrát pokr. Tak pak vlastně ze mě dělali tohleto bounty, se tomu říká, tak to, dělali ze mě jako z té holky, co hraje jako kluk. Jako kdyby víš, že a psali mi anonymy takový ty zprávy, že nebo podrozhovory rozhovory různý takový hnusný zprávy, víš, jako že na to si počkám, tebe dostanu. A nebo si byla šťastná a porazila se mě jenom proto, že prostě má, má štěstí a takový. Jako byly tam i potom takový božklivý věci v jedných <hým> rozhovorech. Dobře. Třikrát týdně. <hý> no pak už denně, pak, už, pak denně. už denně. Třikrát týdně za mý peníze, dokud to bylo za mý. To že znamená, že to... v kolik hodin ty přijdeš do toho kasína a v kolik odcházíš? No, chodívala jsem tak na sedmou a odcházela jsem tak na sedmé raní. No a mě vlastně první semestr vycházel, takže jsem měla hodně přednášek a cvik okolo druhý jedné hodiny. To znamená, stíhala jsem to úplně krásně. No jenže druhý semestr... Co, vyspat se nebo to jenom dojít? Dojít. <laughs> jsem byla mladá a nesmrtelná. Že? Ne, i si lehnout, tak já jsem u toho pokru nepila, že jo, ani nic. Takže potom ti stačí si lehnout na 4-5 hodin, 6 hodin a pak na 2 hodiny se jde na přednášku, pak zase lehneš, pak zase na nějakou hodinku, jo. Ale no, jo, ten druhý semestr mi začaly třeba přednášky v 7 ráno a tam už šlo to, že ne, že jsem se nestěla vyspat, ale já jsem nestěla ani dojet. Takže tam jsem usoudila, tam bylo jasný, že buď to přestanu hrát poker, ale já už jsem měla domluvu s kasínem a ta přišla taková, že můžeš hrát všechno, co chceš u nás, když vyhraješ, jdeme na půl, když prohraješ, jde to do nás. Takže já jsem každý den mohla hrát zadarmo. Já jsem nikdy nemohla prohrát. <kým> a jsme Takže... to vysvětlili divákům, posluchačům, mm -hmm. kteří neznají poker tak detailně. Jsou turnaje, kdy, jak bychom ty turnaje rozdělili? Jsou prostě turnaje, kde musíš přijít Zaplatit se částkou, vstup, ano. Jasně. To ty si nemusela v žádném případě. No v každém turnaji, že jo, přijdeš, zaplatíš, když se bavíme o těch základních turnajích, tenkrát, tak to bylo třeba 300 korun. Jo, od, od stovky do tisíce to bývalo třeba. Hmm. A vlastně já tím, že jsem byla sponzorovaná tím kasínem, oni mi dali sticker, takže jsem dělala reklamu, že jo. obrendovali si mě a vlastně mi ten vstup platilo to kasíno. Jo. buď to už byla nějaká garantovaná cena a oni to třeba nevybrali, takže je to nic nestálo. jo. jo. A nebo jo, a zaplatili to za mě. Ale prostě já, když jsem vyhrála, nevím, 10 tisíc korun, tak jsem si vzala pět a pět jsem dala jim. Ale taky se mohlo stát, a to se samozřejmě dělo, že třeba tři týdny jsem nevyhrála ani korunu. Ale kdyby to bylo za mý, tak už tam budu, dejme tomu, za 10-15 tisíc korun a už vlastně si nezahraješ další měsíc. To prostě nemáš na to rozpočet, nemáš na to ten bankroll. Jenže tím, že já ho neměla, já mohla rád každý den věnovat se tomu, každý večer, celou noc, když už jsem dohrála turnaj, tak mě posadili na kešovku, to se zase hraje za hotový peníze. Jo, takže oni mě chtěli mít v tom kasínu a mě to vyhovovalo. Jak moc ta leta, já bych to asi nazval i práce, hmm. můžu to nazvat práce. tak no, mě to živilo jako, nebo živý do takže. Jak moc to ovlivní ten charakter člověka, pohled na svět, No, můžu ti říct, že jsem teda viděla hodně ovlivněných lidí, hodně ovlivněných charakterů, jakože velmi. Mě to podle mě ovlivnilo v dobrým, protože jsem se dala dohromady s dobrýma lidma, bavila jsem se tam s úspěšnýma prostě lidma, férovejma, byli tam i jiní, ale viděla jsem i lidi, kteří hodně vyhráli a úplně se změnili, nebo naopak dost vyhráli a všechno, jako jak to říct, slušně. Rozmrdali. Jo, to je to slovo, takový to nejslušnější. <laughs> jo, takže viděla jsem hro, hrozně moc těch vývinů za ty roky, ale jako mě to posunulo, že nade mnou měla dost tvrdou ruku máma, takže já jsem měla i pokrovýho kouče psychického, který mě jasně říkal, že za každou výhru si musím něco koupit a pak jsme prostě přišli s mamkou na to, že když jsem vyhrála zbytečně moc peněz, tak jsem kupovala zlatý mince. Takže nikdy jsem si nenechala z žádné výhry třeba víc než 5000 abych jen potom už nerozmrdala, jo, když řeknu to slušný slovo, že jo. Takže třeba jsem vyhrála 30 tisíc <coughs> nebo 40, <coughs> tak jsem koupila zlatou minci za 30, tu jsem odvezla do Hradce, do Trezoru a mě zbylo jenom těch 5, 10 a to jsem si, s tím jsem si mohla jako dělat, co chci, protože já jsem nepotřebovala na ten bankroll, který mi tvořilo kasino. Rozumíš mi? Je to trochu jiný příměr, než třeba používám já, mm. ale taky to dělám tak, že si nastavím ty měsíční náklady vysoko, třeba v těch mm. měsících, kdy třeba vím, že budu víc vydělávat nebo víc pracuju, tak jsem trošku víc nastavím ty měsíční náklady, kterými odchází z toho účtu, jo? což znamená, že peníze, se kterými můžu disponovat, jsou pouze jakoby nějaký ty zůstatkový peníze, co mi zůstane na tom účtu, Jasný. ale všechno prostě pošlu třeba do nějakých investic pravidelných, mm -hmm. jo, dlouhodobých a to prostě odejde z toho účtu. A říkám, e, já tam ty peníze nemám, nemám, nemám vlastně jako na co šáhnout. Takže zlatá mince je ekvivalent. No jenže to je prostě to, že ti kolik ti je a už jsem... Jako jak se to posunulo, všichni víme, že ty peníze je dobrý investovat, ne držet je na mm. účtě, ale tenkrát bylo jako fakt nejlepší investice, ty byly stavební spoření, nebo to, o čem jsem já věděla, jo, stavební spoření a spořící účet, kde jsem měl jako nula nic ale prostě jenom si ty peníze ukládal, jo, takže já jsem spořila tím, že jsem je neutrácela, ale tohle to mě bylo 18, 19, takže já jsem vůbec neměla takovýhle myšlenky, jako že ty peníze někam investovat nebo šetřit. Spíš tam šlo o to, že já jsem na začátku ty, těma peníze má jako nešetřila vůbec a pak teda vlastně se našel tenhle ten způsob, jak jsem je ušetřila, díky kterým vlastně můžu říct, že jsem je neprávala všechny, jenom 90%, ale teda tím mám třeba svůj byt za to, jo, z pokru. Tak kdo to má? Teď jsem vyplácela hypotéku, prostě, protože jsem měla pět let výročí, takže teď jsem to řešila vlastně v lednu, nevím, jestli bych to tady měla úplně říkat. No, proč na ale, fixaci si měla a doplatila? Jo, si prostě a vlastně ten, tam bylo to, že můžeš bez. Bez poplatku nějakého navíc, že jo, to vyrovná ta inflace a to, co se tady teďka děje, tak mě to přišlo jako dobrý nápad, ale bylo to prostě kvůli tomu, že jsem si pravidelně ty peníze odkládala, víš, na takový to, že kdyby se mi něco stalo, tak aby po mně našim nezůstal dluh, ale byt. Že jsou tam ty peníze, který, kdyby se mi něco stalo, tak vyplatí ten byt a zůstane jim. Chápeš? No. Ale oni to nevěděli. Jakoby. Já už jsem se to odkládala, to oni, oni sami byli překvapený, že jsem to. Já tak tohleto přemýšlení nemám mnoho lidí. Já vím, že možná každý z nás si tam nějakou tu tisíci korun dává bokem, mm -hmm. a tak ty se s tím musela začít v těch 19, 20. To je vždycky skvělý výsadek, musíš být na sebe hrdá? No to jo, škoda, že ty byty ty mohly být tak čtyři. <laughs> no jo, ne. no. Ale... že zase by se mohlo no, stát, se že bys... život. Ž... Tak no, mohlo by mm -hmm. se stát, že jsi měla tři byty a... mm -hmm dneska až odsaď odejde, ještě srazí tramvaj, řekni si, no, bez vano, kdo si bude užívat moje byty, bo. Jo. Z těch vlastností, které ti byly naděleny, pro ten pokr, mm -hmm, co to je? Ty jsi říkala, že to je? Matematika. Že jsi, že to je to matematika? Nějaká psychologie řeč těla, dejme tomu, nebo... A co jsi teda lepší, než odhad. jsem třeba já nebo jakýkoliv jiný smrtelník? Umíš líp počítat kvadratické rovnice? Třeba? Ne, mám takovýto logický přemýšlení a Jo, že řekneš něco, dejme to prostě nějak, nějaký... Jo, že jsme se učili trojčlenku například, byl ten příklad a já už jsem ve škole věděla výsledek. A když jsem ho napsala na ten papír, tak mi to neuznali. A já jsem ho nedokázala vypočítat přes ty systémy, rovnice, Přesně šipky nahoru dolů, jasně. Přesně, jo. jako potom už jo, když jsem se to naučila, ale já jsem prostě hned ten výsledek věděla. Já jsem si v hlavě dala jabka, hrušky, minus tohle a prostě jsem si nějak nakresla v hlavě a věděla jsem ten výsledek. No, ale já zase jsem úplně špatná na jazyky a jiný věci, jo. Nějepis, zeměpis, jo. Jako, jako no, nula. Nula. No, ale matematika, dobrý, Logické přemýšlení, fajn. A psychologie, prostě to mi jde, no, mám nějak podat na lidi docela. Jako empatie a. Jsem mm -hmm. no a... taková. Prostě, jsem taková Já chápu, prostě. že to je hodně abstraktní, ale tak se, seš seš u stolu s hráčema. Jsou tam chlapi, jsou tam ty ega hmm. a ty tak jako sedíš, hraješ si s těma žitonama a, a čteš je. Hmm. Co je třeba jako já vím, že je těžký říct příklad. No. no, se ozval. <laughs> ne, je to přesně právě tak, že moje výhoda byla, že Um, já dokážu s těma lidmi komunikovat, asi jako ty, a taky tady máš ten podcast, a stejně tady každý všechno na sebe vybleje, protože prostě to z nich dokážeš vytáhnout. A já z těch lidí to taky dokážu vytáhnout. Hmm. Buď to na tom stole, co mají, protože já se s nimi jako nebavím zběžně, já mám sluchátka, já si jsem na iPadu, jsem na mobilu, dívám se na film, jo, já si toho dělám svoje, mám kšiltovku, teď tady prozradím svoje know-how, jo, ale. Prostě jsou lidi, kteří se v oblíkají, mají šály, brejle, jo, nebo takhle to jsou, aby jako se neklepali a tím vlastně je vidět, že mají nějaký slabiny, protože ti tady tepuje krční žíla, jo, Roz, se ti zorničky u těch brejl a tak. A já mám jenom tu kšiltovku, co může vypadat jako design vlastně, jako styl, jenže když mám takhle hlavu, tak prostě vím, co děláš s rukama, Jo, vidím celé tvoje tělo, tohle to všechno, co potřebuju vidět, ale vůbec ty nevíš, že já se na tebe koukám teďka, jo? Ty prostě, já když takhle budu sedět, tak ty nevíš, kam koukám, chápeš? Takže já si je pozoruju, i když vypadá, že skoukám do toho iPadu, i když vypadá, že poslouchám něco, já se je pozoruju. A pak s nimi komunikuju mimo tohle moje pozorování. A oni mi to chtějí říct, protože se mnou chtějí taky komunikovat. A když to z nich nevytáhnu tam, tak to z nich vytáhnu jako v breaku, že přijdu a řeknu, hele, co jsi tam měl. A oni mi to řeknou potom. Proč ti to řeknou? Protože jsem holka, sympatická, malá. A oni za mě nemají Vyšku, strach. No? oni za mě nemají strach, nebo dlouho neměli, že jo. Prostě chlapi, no to ego, o čem jsi mluvil. Takže yeah. to mě řeknou, oni to neřeknou na stole před těma dalšíma chlapama, ale mě to potom řeknou, no úplně, jako proč ne. Ty jsi jako věc, tobě to tady jen jsi taky rostomilej, tak ti všechno že jim vykecej. Tak jo, tady máš moje karty. <laughs> jo. No, já to, hele, dobře. Když se s někým bavím, dokážu asi poznat, jestli je upřímné, jestli mu jde nějaká zášť, jaká energie a pravděpodobně, nevím, jestli ho jako malýho rodiče pálili cigárama, jo. Ale <laughs> U toho o stolu, jsou nějaký ty jako reakce? Hmm. Jsou tely, říká se tomu tely. A tely jsou to, co ti dává to tělo, jako jeho. Takže ty když bys měl dobrý karty, tak třeba jako se ti rozklepou se ti ruce. Ale to neovlivní, že jo? někomu se to děje víc, někomu míň prostě. Když máš dobrý karty a ty lidi jsou blízko okolo sebe, ty seš třeba nejdál, co můžu hráče mít a to je metr a půl. A i tak ti vidím až do zorniček nebo do panenek. A když máš prostě dobrý karty, tak ti najde ten adrenalin, rozstáhnou se ti panenky, nebo ti fakt tady tepuje žíla. Mně se xkrát stalo, že jsem viděla, že když mají kluci takhle tričko s límečkem, tak normálně to se jim úplně hejbe, to tričko, přes tu tepnu. A tam se prostě děje to, že buď to blafuje, nebo má nějaký úplný jako masakr, že jo. A teď ty to musíš rozeznat podle té hry, podle té produkce hry, co se dělo, jak sázel, jak moc, jaký měl dobrý betting, tak podle toho rozpoznáš, jestli blafuje, anebo jestli to dává smysl to, co hrál. Protože když to dává smysl, tak asi u toho přemýšlel a má to dobrý. A pokud je blafoval, tak většinou oni od začátku jako nepřemýšlejí nad blafem, oni že to přehrajou, pak vidějí, že ne, tak se rozhodnou a tak já to ublafuju. No, a to prostě si vidí, že ta hra nedává smysl. Takže jo, chápeš to trošku? Jak? <coughs> <laughs> Tohle nebylo moc pochopitelné. Ne, ne, já tuším, já tuším co si říct. Mm -hmm. Jenom přemýšlím, jestli bychom to nedokázali demonstrovat na nějakým příkladu. Mm -hmm. Texas Holden, mm -hmm. ta verze hry, kterou ty hraješ, ve které jsi nejlepší, tak je o tom, že se na začátku prostě všem hráčům u stolu rozdají dvě karty. Mm -hmm. Ano, výborně. A pak tam jsou nějaký velké a malý blendy, což znamená, že minimálně, minimálně dva lidi u stolu mají povinnost tam něco prásknout. Přesně. A když se chtějí ty ostatní zapojit, tak musí tu sázku vstupní dorovnat, dorovnat. Ale nebo když prostě uvidějí, že mají v rukách jakýsi karty, který prostě nechtějí hrát, tak je zahodějí uh -huh. Foldnou, jak jsme dneska. To, co jsi dělal před chodkou. To, co jsem se snažil dělat. Dobře. Dá se hned na tom začátku prostě poznat, jestli ty karty zahodit nebo nezahodit? Je na to nějaká strategie? Určitě záleží teda na pozici, protože ty blindy se každou hru posouvají. Jo? Tam je button, to je nejlepší pozice a ten tak jezdí po stole a před ním jsou ten malý a velký, velký blind. Jo? Potom pokračují další, takže buď to se dorovnává, to znamená, to je prostě to já nedělám třeba, jo? to je prostě tight. Já jsem typ agresivního hráče, jak máš v tenisu u, u, holek především, že jedna prostě furt brání a druhá útočí. A ty to, co hodně hekám. Tak dal, já jsem a ta agresivní, takže to... já prostě budu buď to zahazovat, což moc nedělám, jako na začátku, anebo tu hru nějak rozehraju s nějakým plánem, ale že bych jenom dorovnávala sásky a čekala, co přijde, to nedělám, protože prostě jako na co? I hnedka, jak se říká tomu prvnímu kolu, to je ra race. Race, jo, takže hmm. prostě hnedka to zásadní kolo, tak ty to buď to prostě voroštuješ, že přihodíš na tu pominu hmm. sázku. No hnedka otevřeš tu hru, říká se, že otevřeš, jako český, jinak je to race. Takže tam je nějaký, dejme tomu, 100-200, tak, takový základ, jako otvírací je 2,5-3 blindy, záleží, co máš, jo. A vlastně podle toho poznáš tu sílu dalšího, protože když všichni zakolujou, když všichni dorovnají, tak nikdo nic neví, že jo. Ale když já rejznu na 600 a za mnou dá 1600, Jo, a další zahodí, zahodí, tak už vím. Tady špatný karty, špatný karty, co to asi může být. Jo, už si to takhle teď tady přemýšlejí, protože ty mají povinné sázky, ale na hovno pozici, že jo. Tady ten batem, ten bude blafovat, protože ten má tu nejlepší pozici. A já musím přemýšlet, co budu dělat s tím, co mě třeba přehodil ještě. Chápeš? Jo. Je to složitý. Ne, dobrý to je, to skvěle to popisuješ vlastně. No, takže jako hmm. ten, kdo koluje. Tak prostě, buď to už mám toho člověka nakoukaného, a když koluje, tak vím, že je dobrý a pastičkuje mě. Koluje s nějakým plánem, dělá, že nic nemá, ale třeba má esa, Kingy, a čeká, že se já jsem vyláka? třeba agresivní, jo, tak jo, já to rejznu a on mě ještě přerejzuje. Jo. A nebo si myslí, že to ze mě nějak vytáhá prostě. Ale když někdo jen tak koluje, tak to je, že se bojí, a protože prostě to není správně. Chápeš? Musíš tu hru víc. Jo. A když jsi takhle, když seš rozhodnutý každou hru vyhrát, tak si jí musíš výst a nemůžeš prostě dorovnávat a pak třeba vyhrát, chápeš? Když jdeš do té hry, do toho kola té hry, protože kolik, kolik takových koleček se tam udělá? No to teda je hodně koleček. Kolik je tam koleček? Kolik? No to je moc koleček, to je 16 hodin koleček třeba. Na jeden stůl, než se to vybije? To asi ne, ne. Tak no ne takhle, ale začne třeba No nevím, pff, 15 stolů. Jo, na, um, jo, takhle, jo, proměn, chápu, jo, jo takhle, promiň, to chápu, jo. A vlastně pak se rozpouštějí ty stoly a tady vypadne jeden, tady, tady, prostě devět lidí na deseti stolech, tak ten poslední stůl vezmou a takhle tam ty panáčky rozhážou do těch dír. Jo, a vždycky ten 15., 14., 13. se takhle rozpouští. A může se stát, že já začnu na 15. stole. Za půl hodiny mě rozpustí. Dej mě tamhle na 13 za půl hodiny mě zase rozpustěj. A ty furt potkáváš nový lidi a dávají tě furt na nový, to je na hovno. A musí zase znova číst ty lidi. Jo, že ale... vždycky měla možnost dohrát ten stůl. Jo, tak to je lepší, no, jako samozřejmě. Jako nebudu prozrazovat, že já, jak jsem měla všude už potom kontakty, takže já jsem přišla, že jsem měla blbý seating, tak jsem šla rovnou za hlavně už resít. Jak víš, resít, jako. A já jsem vždycky přišla, měla jsem nějaké cokoliv, jsem chtěla třeba jedna sedm, jo, takový nějakou pozici, nějakou už moji šťastnou a všichni vždycky mě. Hmm, random, co? vždycky přijde, že máš super seat, víš co, tak, a nebo jsem přišla s někým. A super seat je... co je super seat? No, že máš nějaký ten stůl, ten první, druhý, třetí, kde tě nebudou úplně rozsazovat. Jo. A nebo prostě máš nějaký zajímavý stůl, se, se skupí, a chodím pozdě na turnaje, jo, zásadně. Prostě nevím proč, ale vlastně prostě nemám čas tam trávit tolik času, že jo, takže chodím pozdě. A už vidím, jak ty to, ale tohle fakt jako doufám, že neuvidí nikdo z že to si totiž nikdo určitě pokroje nepustí takovou <laughs> No a tak já si podívám na ty stoly, nebo dřív jsem to dělala, teď už to nedělám, že už ne, jako jsem slušnější. No a prostě jsem si řekla, že chci tam na ten stůl. A když mi řekl, teď to nejde, tak říkám, OK, tak já jdu na Blackjack, až to půjde, tak pro mě přijď. No. A viděla jsem, že tam prostě je někdo, buď to, co mě bude bavit, nebo jsem, když <laughs> to nevím, mám říkat, dobře, já to řeknu, přemluvil svět. <laughs> Snažil jsem se. Hodně dřív vlastně, že jo, i teď rozdávali holky, krupiérky, protože se snažili ty lidi dostat ty holky do kasína aspoň přes bar nebo krupiérky, že jo. Pak se vracíš do toho kasína, kde jsou hezký holky samozřejmě. No a já třeba, když jsem nějaká holka líbila, jo, tenkrát, což se mi líbily, že jo, prostě, protože u pokru nemáš vztah většinou, to moc nejde, tak tak jsem prostě šla za tím florem a říkám, prosím tě, můžeš mi dát tamhle tu holku na stůl, až to půjde, protože, ale ne, že bych ji chtěla zbalit, ale já jsem věděla, že budu hrát lepší pokr. A prostě mě, když dal dobrou krupěrku na stůl, nebo pěknou, že jo, tak já jako ve mně se něco namotivovalo, ty vole, a chtěla jsem předvíst tu svoji nejlepší hru, protože těch osm chlapů mě fakt jako nemotivovalo, že jo, moc. No, tak prostě... No, a prostě pak to šlo. Ale lidi čakujem. si... Přitom bláhově myslej, že ten pokoj je o tom, jaký dostaneš karty. Ne, to je potom, jako dostaneš krupiérku. <laughs> Takže jako dostaneš krupiérku a potom je to, jak umíš prostě číst ty lidi a zároveň... Je tam i to štěstí, samozřejmě, že tam je štěstí, ale musíš mít prostě plán, že jo, s těma kartama. Nemůžeš prostě hrát a čekat, co přijde. Hmm. Na YouTube existuje jedno tvé video. Ano. No, minimálně, který já jsem dohledal, kdy si takhle vykoupala s dvěma čtyřkama Pavla Novotného. Mhm. Mm a to byla taková situace. Dneska jsme o tom mluvili mimochodem. No. Jo, jo, jo. jo. Dneska, tak to bys nám, když tak, mohla dát nějaký zákulisí tohle, protože mě na tom zaujaly dvě věci. Za první mm -hmm. to, že si to dokázal takhle na komi namazat, to si teda blafovala. To... No, ano, Do... takhle. Blafovala jsem v tom, že já jsem neměla špatné karty, ale já jsem věděla, že on už je lepší. A musela jsem ho přesvědčit o tom, že jsem lepší já. Já jsem věděla, že on má vítěznou kombinaci. Takže já jsem ho musela přesvědčit o tom, že jsem lepší já. Takže já jsem mu řekla na tom stole co má. A on to fakt měl. A tím, že jsem mu to řekla, tak prostě pochopil, že je v prdeli, že jo. A že vím co. A když mu jako platím docela velký peníze, to byla cash of card, televizní stůl, tam se nechci strapně, což se mu povedlo. No. <laughs> tak, tak prostě jako víš co, přece neřekne člověk jako hele, porážíš mě na, tady máš 20 tisíc korun. Víš? Takže já jsem řekla, já vím, že máš Kinga. A dala jsem mu to a on tím pádem věděl. Že jako, aha, ty tam, tam. Dobře, ale furt to musí, furt by, furt ale ta hra je pravděpodobná za předpokladu, že se na tom stole může objevit něco, co on si myslí, že ty naopak No máš. jasně, já pracuji s tím, co je na stole a vím, že on má teda Kinga a vím, co ho poráží. Jo. Je. To popojilo to. Dobrý, dobrý, dobrý. Její ne, ne, si ho k sobě, hlavně, ať, ať, ať je to, já, sobě, jo. Hlavně, Takže, uh, hele, já tomu se ale bylo, byly tam nějaký plývy, jako tři, dva, dva, něco, eso tři, dva, dva King S, dejme tomu něco takového. A já už jsem začala pracovat samozřejmě s tou dvojkou, která se spárovala, že já jsem klidně mohla mít nějakou dvojku, protože, jak říkám, já hraju všechno, jo. Já, jsem, já mám tu range opravdu širokou, R range je ty karty, které hraješ. Uh, a on už tam začal pochybovat. Já vidím, jak mluvil, že říkal, dvojka, víš, jako, že už prostě si říkal, jestli náhodou. A já, co, a, pak, a pak on mi řekl, jestli nemám náhodou ESO banana. A ESO banana je ESO 2, když tam byly ty dvě dvojky. A na ten river přišlo to ESO. Což já jsem prostě už věděla, že on Jím, že... mě má na ESO. A když přišlo, tak já už ho přesvědčím, že ho mám. No a to se stalo. No a pak se ještě stalo to, že jsem mu to ukázala. Že jsem mu to ukázala. No to, to bylo povinný, no, protože prostě, já nevím, jestli jsi slyšel ty komentáře. Jsem tak si pro, komentář jsem Ten komentář vlastně tam i kluci říkal, dělej báro, ty vole, ukáž mu to, musíš mu to ukázat. Já jsem to ukázal on byl prostě úplně jako fakt, fakt hodně v šoku, no, že... S dvouma čtyřkama. Hmm, hmm. Důležitý teda je říct pro posluchače, že ten stůl funguje tak, že se tam prostě ty dvě karty, co máte v rukou, se by se měly potkat s tím něčím, co se vykládá na stole. A bára na konci, počkej, to je na ternu, nebo jak to je? Na rybru. Na rybru, na rybru, tak neměla v ruce nic. Nic, no. Vůbec nic. Pavel Novotný tam měl teda aspoň. Ten měl tam pár, no, no. jakože ten měl prostě m, dobrou kombinaci vlastně. Tvůj uh, nejsilnější a nejhorší zážitek Pokrovy, Dokážeš si vzpomenout? No, nejsilnější uh, je ještě teda ještě lepší Blav, který byl vlastně ve stejný uh, tour, ale v Almouci se to hrálo a tam jsem vlastně bluffovala se 7-2. Ale to jsme si prostě dali, to jsme hráli s klukama a dali jsme si takovou sázku, že když někdo vyhraje se 7-2 tu hendu, bylo nás devět u stolu tak prostě ukáže ty karty, jo, ať vyhraje dobře, nebo že blafem to je jedno. Prostě vyhraje Hendu 7-2, každý mu dá litr. Nahned. Což je prostě přesně něco pro mě, jo. Tak v tu chvíli už mě nic jiného nezajímalo, jenom 7-2. Prostě. Jo, i když na tom můžeš prohrát balík. No a tam se přesně stalo to, o čem mluvím, že mm, musíš blafovat od začátku s plánem. A já jsem blafovala do jednoho kluka, jenže on předtím řekl, že už jede pozdě za přítelkyní, věděla jsem, že je. Klasi kla kvalif kvalifikant, klasifikant, ty <laughs> Kvalifikant, a že vlastně tam získali, já nevím, nějaký bajn třeba v hodnotě 50 tisíc korun, což je pro mladého kluka podle mě Už dost. Uh -huh. A když vlastně by byl mínus, tak nic nedostane, nebo do těch 50, ale to, co bude nad 50, si může odníst. Jo? Že těch 50 vrací a těch navíc si může odníst. A měl asi 80 tisíc nebo 90 tisíc korun. Dokonce zbývalo, dejme tomu, půl hodiny a on tam ještě prohlásil něco jako že přítelkyně bude nasraná, že, jo, že grilovačka, bla, bla, bla. No a já jsem měla 72, a prostě jsme se dostali do hendy třeba za čtvrt milionu, jako, nebo za 200 tisíc, kdy prostě já jsem ho musela vyblafovat s tím 7 ,2. Takže jsem tam riskovala třeba jako 200 tisíc kvůli tomu litru a kvůli tomu hecu, co proběhlo. Ale jak jsem řekla, já jsem to nepromyslela a nedávala ta henda smysl. Proto on tam tankoval třeba 10 minut, to mám taky na Instagramu tu hendu, a pak to vlastně zahodil a to jsem taky ukázala, to jsem musela ukázat, aby jsem dostala všech peníze, tak to byl takový jako největší henda a to se vedle hrál turnaj. A my jsme byli v televizi, že jo, tam na tom turnaji, ale s opožděním třeba pět minut. že jsme to dohráli, já jsem ještě dělala k tomu rozhovor, vylezla jsem ven a všichni na tom turnaj na mě. Ty vole, to si děláš prdel, víš, jako někdo řekl, že to byl špatný blav, někdo, že dobrý, někdo, že drzej, někdo, jako ten do tě hejtí, tak řekne, že pěkná kráva, že jo, prostě machruješ jenom se ale prostě, jako pak se říkalo, že to byl bluff roku, jako nikdo to neblafoval takhle. Takže to byl to. A nejhorší zážitek byl, že jsem hrála na VSOP, vlastně největší turnaj, takový světový, co každý pokrovej hráč chce odehrát, tam je bajn 10 tisíc dolarů. Jo, to znamená vstupní vstup. sázka. Jo, takže je to, o čem jsem se bavila, kr. že vlastně ten vstup můj, když jsem začínala, byla 300 korun, tak prostě před pár lety jsem hrála turnaj za 10 tisíc dolarů jenom ten vstup. Jo, a to hraje třeba tři tisíce lidí. To je to, co vyhráli kluci, Růžička, Staško, jak si přivezli 90 milionů a tak. Jo. jo? Takový ty směšné ceny prostě. No a vlastně v tomhle turné jsem byla poslední Češka už po pěti dnech, protože to se hraje každý den 12 hodin. Jo. Post máš nějaký žetony, nabereš nějaký další, zapitlíčkuješ, přijdeš druhý den, rozlepíš a zase hraješ. A každý den vypadává jako nespočet hráčů. Jo. Jezdí tam celý svět na to prostě do Vegas. Je to potom v televizi, je to největší světový turnaj. No a já v ten, pardon, v ten nejdůležitější den jsem prostě musela jít ještě na jednu schůzku něco, něco řešit, něco jako důležitého, prostě osobního, protože ničemu jinému bys nedal přednost před tím pokrem. Mm -hmm. Tam dokonce ani nesnídáš, protože aby tě vlastně nespomalilo to jídlo. Jo, protože když se najíš, já nevím, tamhle splácáš nějaký rohlíky, tak se ti chce spát, že jo. Takže to si opravdu dáš dvě jahody nebo něco takového, co víš, že tě nějak nezastaví, protože to trávení, to tělo prostě unavuje. Takže tam už přemýšlíš fakt takhle. No a já jsem přišla vlastně na tento nejpozději kvůli té se, ale vůbec mi to nedošlo, že, že vlastně za tu dobu už mohlo vypadnout spoustu hráčů, a přišla jsem s tím, že já nevím, třeba začínáme 1200 lidí, jenže ono za tu hodinu, když jsem přišla pozdě, vypadlo třeba 300 lidí a začínalo to tam to ITM, in the money, jo? Aha. že jsi v 10% placených. No a já samozřejmě jsem začala tu svoji hru, klasickou, agresivní prostě, kde už všichni čekají na tu výplatu, protože první, první vypadnutý na tom ITM bere třeba 20 000 dolarů, jo? což jako, nebo já nevím, 15 000 dolarů, což jako... Budeš sedět 10 minut, nic nebudeš hrát a dostaneš prostě 400 tisíc korun. Jenže Mlejnková zapomněla, že přišla o hodinu pozdě a hrála, jako by se to nestalo. A prostě vlastně tam všichni čekali, já jsem si tam blafovala, někdo mě vyto a já jsem takhle vypadla. A ještě si říkám, ty vole, proč prostě zahrál, ne? Takhle, Ko, ty vole, to tam snad ani nemůžem dát, jo. Takovýhle skandal. No nicméně prostě jsem zapomněla, že jsem přišla pozdě. A přišla jsem prostě o takovýhle prachy, abo to, že když jsi ITM na takovémhle turnaji, tak můžeš chytit asi veškerý sponzoringy. A místo toho, jako já velkou bídu a kdykoliv o tom mluvím, tak mě jako peš špatně. Protože to už nikdy nezahraju tam na turnaj. Chápeš? Proč ne? Protože nebudu dávat 200 tisíc za vstup, už někam, <laughs> když přijdu pozdě, <laughs> no. tak si to ani neuvědomím, vole. To je hlavně <laughs> tvůj obrázek, že jo, tady prostě. No, jako já jsem to, ten pokr jsem hrála dobře, ale ten poker má nějaký stádia a ty se jim musíš přizpůsobit. A začátek se hraje jinak, střed se hraje jinak, když máš hodně se hraje jinak, když máš málo se hraje jinak. A když je bublina, to znamená <coughs> devo ITM, tak se to hraje úplně jinak, jo. Protože tam všichni čekají a až praskne ta bublina, tak lidi začnou vypadávat, je jim to jedno. Hlavně, že něco mají po těch pěti dnech. A já si přijdu a prostě drun, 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 protože mi nedošlo, že všichni čekají, no. Protože prostě se dělo něco jako závratného a já jsem měla tu hlavu jinde, no. Takže vlastně to mě omlouvá. Moc hezky se s tebou povídává, no. Ale musíme to ukončit. Jo. <laughs> jo, holky kejvou, že jo. Tak děkujeme. Hostem Easycastu byla moje hradecká kámoška Bára Mlenková. Baru, chci říct něco na závěr, zkázat něco lidem, nějaký poselství. Neberte uh, nás tolik vážně, to je možná jedna uh, z těch Prostě věcí. láska je láska a nechoďte na živou hru, jo? <laughs> To byl dobrý mix, takový. Je. <laughs> je takový moje, víš, jako láska, můžete milovat všechny a do toho kasina fakt jako neleste úplně. No, jinak sledujte uh, Barču na Instagramu jako B3IM, jo, jinak, hele, tady bych to mohla teďka vysvětlit po první životě, protože oni nechápu, jako jestli jsem jako B, nebo co to je. To je BM, to jsou moje iniciály, to je Barbara Mlejnková, anglicky. Chápeš? B, že jo, 3I, protože dlouhý I, a protože tam nemůže dát dlouhý I a M, a proto je to B a M velký, a ty I a E je malý, takže je to BM. Já jsem chytil jenom začátek, ale jasně, zajímavý. Když si to pustíš potom. Zajímavý. Zajímavý. A taky sledujte tady Karla von Trantuberka a ten malý Instagram. Jo, je to Karel Král Brabant, ale přejmenuju ho na Karel von Mlejnek. Von to je, to je taky boží. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji. za pozvání a za rozhovor. Sponzorem dnešního dílu Easycastu je Velo Ice No